státní dluhopisový program, ať už německý, francouzský nebo jakýkoliv jiný, výrazným konkurentem tomu hospodářství. To znamená, proto je ten tlak na to udržet zdravé veřejné finance. A já si myslím, že i nám se v loňském roce podařilo, řeknu, umění možného. Nechtěl bych šířit pesimismus, chraň Bůh, ale myslím si, že ta krize, ta recese byla pro Českou republiku příležitostí. Já jsem vždycky toto tvrdil a myslím si, že jsme mohli dělat daleko víc. Kdybychom našli politickou odvahu k tomu skutečně šetřit a začít spořit, protože my jsme nezačali spořit, my jsme zatím zvýšili daně a to je cesta, která nepovede dlouhodobě udržitelné prosperitě. Soudní prezident Svazu průmyslu a dopravy Jaroslav Míl. Pořad Rádia Praha je u konce. Rubrika Josefa Kubečky byla posledním bodem dnešního programu. Přeju vám, milí posluchači, vše dobré do prvních dnů letošního jara, které se ale... Thank you.
se staví. Před ním pak děkan přednese svoje vysvětlení. Plzeňský hokejový obránce Jakub Jeřábek si nějakou dobu nezahraje. Disciplinární komise Asociace profesionálních klubů ho totiž potrestala zákazem činnosti na 5 zápasů. Pikat bude za faul vysokou holí na Daniela Špačka ze závěru pondělního 3. čtvrtfinálového utkání Extraligy na ledě Liberce. V utkání byl 18-letý plzeňský zadák vyloučen na 2 minuty. To byly pro dnešek poslední zprávy s Marií Štěchovou. Já vám přeju příjemný zbytek večera a ještě tu máme dopravu a počasí. Je tu doprava s Lučkou. Mezi Chomutovem a Mostem se na 13. u Komořan pořád pracuje na rozšíření mostu. Je tam zúžení a rychlost snížená na 30. Další info hlaste zdarma na 800 900 952. Dověďte fajn. Zítra má být jasno až polojasno, ráno mlhy, takže snad to počasí nás nesklame. A krásný teploty, opravdu takový jarní, 14 až 18 stupňů, samozřejmě nad nulou, maximálně na horách to spadne k minus jednice, v noci ještě k tomu. Negeceler pro dnešek končí, já jdu domů, jdu si lepit, modelařit, víš, hodně sbírám modely autíček hlavně. Já vím no, já jsem ti koupil, vlastně jako ješ mi teďkon ty narozeniny, tak jsem ti koupil Tantru 613. Fakt jo? No, nemám ještě Tantru 613, to mě ještě nedošlo vůbec. No, to ti zabere tak hodinu. To je super, děkuju moc, takže já jdu lepit. Ale lep to nebo dostat. Na to, na to, na plyn. No a pak to je to. Tak jo, večer, jsem rád, že máte dobrou náladu. Převaděč OK 0 Božena Emil Zuzana, QTH Žatec, lokátor Josef Oto 60, Svatopluk Helena, CTC SS 88, signálu 9. Hlasový modul verze 1, 3.